Tak jdeme, pojďte! Vyčistěte tu budovu! Víte se! Hoďte do těch oken granáty! Bacha granát! Dobrá práce, chlapi! Pokračujeme dál! Běž! A zlikvidujte toho kulometčíka transportér! Dělejte! Pohyb! Zůstaňte tady! Jdeme! Zalehněte a střílejte! Vážně, vemte to zleva! Tu budovu! Pohyb! Musíme se prostřílet přes ty budovy! Jdeme!
věnce a zničte ho! A zničte ho! A teď ho znič! Stáhněte se! Houkne to! Ještě jeden! Pohněte! Jděte na to! Zničte ho! Výbušniny! Stáhněte se! Bouchne to! Tady bude ošetřovna. Čisto! Čisto! Zajistěte místo! T
Tady čisto! Poslouchejte mě, pánové. Teď budeme bránit tohle místo, dokud to nedorazí posily. Je to sice jen malá vesnička, ale pro naše nováčky to bude jistě velmi intenzivní zkušenost. Věřte mi, že tohle je jen začátek a že bude určitě ještě hůř. Teď rozmístíme ty německé kulomety a vytvoříme obranný kruh. Držte hlídky a buďte pořád ve střehu. Hodně štěstí.